Takže ahojte lidi, vítám vás u nového videa. Tady to je video z Fortnite samozřejmě. Takže Fortnite, normálka. Dneska si dáme zero buildy. Načti se. A tady to je právě můj nový motor, jak jsem si koupil. Já vím, jsem ještě ve Fortniteu úplně noob. Teď se ptáte, jaký mám skin, tak je to skin za PlayStation Plus. Já na PlayStation. Jako ještě jeden YouTuber Motosák, tomu samozřejmě taky dejte odběr. A jdem na hru. A teď se ptáte, že mluvím nějak divně. Teda když se ptáte, proč mluvím divně, tak to je hlavně kvůli tomu, že jsem chytil kašel od svý ságry menší. Ale do školy pořád musím, to je asi tak jedna výhoda. A please dejte odběr, zjistil jsem od mýho kámoše, že ty komentáře se vypínají a zapínají, jak mi prosím napiš na nějaký ten short můj, který pak někdy udělám, jak se to vypíná a zapíná. To zkouším strašně dlouho. Tak, asi všichni víte, co je tam to světlo. Je tam vždycky boss. Já teda budu padat sem. Tam jsem nikdy nepadal. Tak se aspoň tohle místo můžeme vyzkoušet. Já nevím, jestli se mnou mý kámoši budou chtít hrát. Protože jako všichni mý kámoši jsou online. No, skoro všichni úplně ne, to je zase. Tak, já vezmu první zbraň. Asi tady to neumím. Něco je takhle zabagované. Že mi se to nelíbí. Co to není vyhodí. Je tady dobré, že vám to takhle ukazuje, jakých nábojů máte, jaký šance. Už říkám moje triky. Tak. Já se hraju solo, no. Sakra. Já zapomněl, že hraju solo lidi. Já nevím moc solo, ale to dneska dáme. Teďka prosím vystřelil. Tady to nesává furt. Náboje. Říkám vždycky dvakrát náboje. Jedno. Padne mi dělbit samozřejmě, jak je známo. Prostě. Poměl se týku. Jsem babuška. Tady máš
Ani do Sub-Zero kombatky. Mám ani to si mám sakra vzít. S čím hraju, s čím ne. Tak. Škoda, že neměl dělby, to byl mít asi jiný hráč. Nebo tam byl tě tam český a tam právě zničil. Aha, tak zničil. Sub-Zero kombatky a nechat tady. Ty hodo. A tady ty nahoře, taky může padnout do pyt. Nebo je hráč teda. Nahoře. Nešlo. Se netrefím. No, co? Proč? Dělám video. Sorry, to mě dělají furt. Projdu. Tak já dobrý zvuk. Ne, už tam. Tady tohle nestačilo. Tohle to musím být nejdelší video, nebo nevím. Šumřek, nebo šumřek, jak se říká. Nikdo nechodí na uroky. Jo, to je dost. Čovat? Kovat?
Kámo, takový to týpka jsem nečekal, že za dnešní video potkám. Enchantovaná metická pampo. Se mi líbí. Dneska, to dnešní video se mi dneska hodně páčí. Tak dobré hrát nejsem. Tak, zubní pastu a využijem. Zubní pasta. Do toho shopu tam byl kudy. Dáme hezky do shopu lidi. Já nevím, jestli vidíte celou obrazovku, ale teda já na mobilu nevidím celou obrazovku. Takže se samozřejmě o něco musím opřít. Když mi nějaký youtubeři chápou, tak já nechápu, jak dělají ty dobrý videa, kde je celá obrazovka, nemusí takový jít vidět vedle a vystavení. Co? Kámo, takovýhle jsem ještě neviděl. Kámo, tady to z dnešního videa. Vše a čau.